Aynen, bir gece oynadım. Papellas. What are you saying, bro? What is the Pakarufa? Bohemian Mongol. Hello. Hello, Malakas. Co žádáš? Sbírám. Sbírám. Who is going UE4, Papellas? Lan Mongol, ne yapacağız Moğol'a? Bohemia'yla Archer açmam gerekiyor diye düşünüyorum. Siz değerli chat üyelerim ne düşünüyor acaba? Düşünmüyor mu? Archer. Aleykümselam. Ahmet hoş geldin. Yanlış yönlendirmeyelim. Yönlendirin bro bakalım. Merak ediyorum. Ano. Güzel gibi duruyor. Diyaram. Nereye gidiyor lan bunlar? Ano. Abi deve. Deve mantıklı. Olabilir. Bohemian develeri güçlü. Sem připraven. Žádá. Zarbu. Ano. Budíš. Žádá. Ano. Sem připraven. Žádá. Zarbu. Ano. Like. Öyle de konu ya. Bak iş yapar mı? Hani 3-5 tane basarız da. Çok değil ya. Vurdum la vay pro. Sıradan bir gün işte. Hat Archer mı? Düz Archer başlayacağım ya. Jsem připraven. Zarbu. Žádá. Lovím zvěř. Ano. Lovím zvěř. Budíš. Zarbu. Lovím zvěř. Jsem připraven. Ano. Ne to deve yok. Ty misin? Cidden yok mu deve? Oha, ben var diye sanıyorum. Oğlum var lan, manyak mısın? Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Var diye biliyorum. Bize var dendi. Bize var dediler. Jsem připraven. Čepu dřevo. Jsem vykonám to. Zdáš bůh. Lovím zvěr. Zdáš bůh. Jsem připraven. Vykonám to. Aha. Arkanem MD. Kral teşekkürler. 200 liralık bağışın için. Jsem připraven. Ben çok seni sevdim şu an. İyi yayınlar. Eyvallah dostum. Jsem připraven. Vykonám čepu dřevo. Kesene bereket. Budíš. Stavím. Zdáš bu, ano. Lovím zvěř. Zběrám. Co žádáš? Jsem připravena. Lovím zvěř.
Jsem připraven. Ano, ano, zbíráš. Zbíral. Jsem připravena. Vykonám to. Zdař Bůh. Jeden Oriel, Jack, tady viděl jsem doma. Stavím, robím dolů. Stavím, robím dolů. Zdař Bůh. Ano, štěpu dřevo. Ano, stavím. Ano, mene to čo jí bělá. Ano, čo fazla. Jsem připraven, stavím. Ano, stavím. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Jsem připraven. Pravdu čepu dřevo. Já skáču, za. Ano, Bůh. Co žádáš? Ano, Bůh. Vykonám, žádá. Čepu dřevo. Zdař ano, Bůh. Stavím. Zdař vykonám čepu dřevo. Ano. Pravdu díš. Ano, do útoku. Ano, ano, stavím. Vaším služem žádám. Žádá, ano, budíš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano, ano, rozumím. Vaším službám. Ano, pane. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím, stavím. Ano, žádáš. Vykonám to. Zbírám. Ano. Stavím. Ano. Co žádáš? Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Vykonám to. Zbírám. Ano. Do útoku. Jsem připraven. Žádá. Ano, pane. Do útoku. Vykonám. Stavím. Co žádáš? Ano. Vykonám to. Čepu dřevo. Žádáš. Vykonám to. Čepu dřevo. Ano, štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Žádáš. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Co přikazuješ? Jsem připraven. Vykonám to. Vykonám to. Do zbraně. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ano. Co rozumím. Ano, rozumím. Zdař Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Zbírám. Co žádáš? Jsem vykonal. Stavím. Žádáš. Stavím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Vaše ano, rozumím. Ano. Co přikazuješ? Jsem připraven. Zbírám. Zdař vykonám. Jsem vykonal. Ano, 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 žádáš. Rozumím. Ano, ano, rozumím. Rozumím. Ano, rozumím. Vaším službám. Zdař Bůh. Stavím. Stavím. Ano. Zdař Bůh. Jsem připraven. Stavím. Jsem připravena. Co přikazuješ? Zdař Bůh. Vykonám. Žádá. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Ano, ano, pane. Žádáš. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Co přikazuješ? Ano, ano, rozumím. Ano, rozumím. Žádá. Vaším službám. Ano, k vašim službám. Ano. Zbírám, vykonám. Rozumím. Žádá, jsem vykonáme. Stavím. Ano. Zbírám. Vaším službám. Ano. Co přikazuješ? Vaším službám. Čepu dřevo. Ano. Stavím. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Žádá, rozumím. Jsem připravena. Ano. Ano, pane. Jak ano, rozumím. Ano, ano, rozumím. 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 Ano, jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Ano, přikazuješ. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Bojujme. Vaším službám. Ano, ano, rozumím. Ano, rozumím. Do útoku. Žádáš. Budíš. Stavím. Vaším službám. Přikazuješ. Žádáš. Ano, rozumím. Bojujme. Vaším službám. Ano. Do zbraně. Žádáš. Ano, pane. Ano, ano, pane. Vaším službám. Ano. Zbírám. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano. Ano. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Žádáš. Vykonám. Budíš. Žádáš. Stavím. Stavím. Ano, pane. Ano. Budíš. Pravdu díš. Stavím. Zbírám. Stař. Budíš. Ano. Ano, pane. Ano, zdař Bůh. Ano, zdař vykonám. Ano, ano, zbírám. Ano, zbraně. Ano, bojujme. Ano, zdař Bůh. Ano, zbírám.
Sběrám. Co žádáš? Stavím. Ano, rozumím. Žádáš. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Ano, rozumím. Co žádáš? Jsem připravena. Rozumím. Žádáš. Ano, co žádáš? Stavím. Stavím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, sběrám. Ano, rozumím. Žádáš. Co žádáš? Jsem připravena. Stavím. Stavím. Jsem připravena. Zdaš bohu zemi. Štěpu dřevo. Ano, ano. Pravdu díš. Stavím. Vaši rozumím. A bu çok sinir bozucu bir olay ya. Oradan yaparsın öbür taraftan çıkar. Ano, rozumím. Co žádáš? Stavím. Vaším službám. Ano, ano, rozumím vám. Co přikazujeme? Ano, rozumím. Bojujme. Jsem připravena. Ano, rozumím. Žádám. Co přikazujeme? Ano, pane. Ano. Zdáš, stavím. Vaším službám. Žádáš. Co přikazuje? Ano, ano, pane. Do útoku. Žádáš. Bojujme. Ano, rozumím. Žádáš. Do útoku. Ano, rozumím. Co přikazuje? Ano, pane. Rozumím. Ano, žádáš. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, žádáš. Do zbraně. Do útoku. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Ano, ano, pane. Do zbraně. Sběrám. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Vaším službám. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Jak žádáš. Jsem připraven. Budíš. Ano, ano, rozumím. Jak žádáš. Tak budíš. Vaším službám. Ano, rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, ano, pane. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, ano, pane. Ano. Ano. Přikazuješ? Ano, ano, pane. Zdáš bůh. Ano. Rozumím. Ano. Stavím. Ano, pane. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano. Jak žádáš? Co přikazuješ? Rozumím. K vašim službám. Ano. Jak žádáš? Ano, pane. Rozumím. K vašim službám. Ano. Jak žádáš? Rozumím. Žádáš. Tak co žádáš? Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš? Jak žádáš? Jak žádáš? K vašim službám. Ano, pane. Jak žádám? Co přikazuješ? Ano, rozumím. Vaším žádáš. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Zdáš bůh, stavíš. Ano. Stavím, stavím, ořu zemi. Vaším žádáš. Do zbraně. Ano, rozumím. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, pane. Jak ano, žádáš. Pane. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Žádám. Ano, stavím. Jsem připraven. Ano, ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Vaším službám. Bojujme. Žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Co přikazuješ? Jsem připraven. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Bojujme. Rozumím. Žádáš. K vaším službám. Ano. Do útoku. Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co rozumím. Do zbraně. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Ano, žádáš. Bojujme. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Gördünüz mü? Sıkmam olayına. Vaším službám. Yarım saatte sıkacak amına koyayım. Ano. Rozumím. Ano, ano, rozumím. Ano. Vaším službám. Do zbraně. Bojujme. Co žádáš? Stavím, sběrám. Ano, vaším službám. Přikazuješ. Vaším službám. Jsem připravena. Čepu dřevo. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Vaším službám. Jak rozumím. Jak žádáš. Ano, jsem připravena. Jsem připraven. Ano. Rozumím. Ano, ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Co
Ano, pane. Ano, připraven. Vykonáno to. Co žádáš? Pravdu díš. Vykonám to. Dřevo. Ano, dřevo. Ano, pane. Do útoku. Jsem připraven to. Ano, sbírám. Dobím v dolu. Zdař Bůh. Jsem připravena. Zdavím. Vaším službám. Co žádáš? Stavím. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připravena. Stavím. Štěpu dřevo. Ano. Jak žádáš? Co ano, pane. Ano. Jak žádáš? Co ano, pane. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Rozumím, co žádáš? Ano, pane. Stavím. Vaším službám. Ano, rozumím. Vaším službám. Jak žádáš. Jsem připraven. Co žádáš? Ano. Ano, ano. Vaším službám. Rozumím. Ano, jak ano, žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Vaším službám. Ano, jak žádáš. Co žádáš? Co žádáš? Ano. Zdař Bůh. Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším službám. Rozumím. Žádáš. Vykonám to. Žádáš. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Vaším službám. Ano. Ano, pane. Žádáš. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Zdař Bůh. Ano. Ano. Jak žádáš. Zdař Bůh. Zemi. Žádáš. Žádáš. Ano. Rozumím. Vaším službám. Co přikazuješ? Žádáš. Zdař Bůh. Stavím. Vaším službám. Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Ano. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně. Ano. Vykonám. Stavím. Stavím. Jsem připraven, stavím. Jak rozumím. Žádáš. Vaším službám. Rozumím. Bojujme. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Žádáš. Do útoku. Ano, pane. Ano, pane. Bojujme. Přikazuješ. Ano. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano. Jsem připraven. Ano. Vaším službám. Do zbraně. Ano. Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Zdař Bůh. Stavím. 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 Ano. Jak žádáš. Ano, rozumím. Žádáš. Vaším službám. Rozumím. Žádáš. Vaším službám. Ano. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano. Vykonám to. Stavím. Stavím. Ano, pane. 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 Do zbraně. Ano, rozumím. Žádáš. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Co žádáš? Co žádáš? Vaším službám. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Službám. Ano, žádáš. Zdař Bůh. Jsem připraven. Stavím. Vaším službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš. Vaším službám. Ano, rozumím. Co žádáš? Co přikazuješ? Jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, žádáš. Jsem připravený. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Žádáš. Co rozumím. Vaším službám. Ano, vaším službám. Žádáš. Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, rozumím. Rozumím. Žádáš. Ano, ano, pane. Vaším službám. Ano, jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, jak žádáš. Zdař Bůh. Co žádáš? Stavím. Ano, rozumím. Jsem připraven. Stavím. Zdar, moja i pozicionuješa. Ano. Ano, pane. Co přikazuje? Rozumím. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Zdař Bůh. Co žádáš? Stavím. Ano,
Žádáš. Ano, připraven. Co žádáš? Ano. Bašťák, žádáš. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, rozumím. Žádáš. Bašťák, služba. Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Bašťák, služba. Ano. Jak žádáš. Ano, rozumím. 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 Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Žádáš. Tak žudíš. Stavím. Stavím. Ano. Ano. Co žádáš? Stavím. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Žádáš. Ano. Jsem připraven. Ano, vykonám. Žudíš. Stavím. Stavím. A vytáhneš jej lázem, já. Ano, Bůh, vykonám to. Stavím. Ano, pravdu díš. Stavím. Ano, rozumím. Jsem připravena. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Robím v dolu. Ano, ano, pane. Žádáš. Jsem připravena. Ano, zbraně. Žádá, jsem připraven. Robím v dolu. Stavím. Vaším službám. Ano, stavím. Jsem připravena. Žádá. Ano, do útoku! Ano, stavím! Ano? Stavím! Jsem připraven. Ano, ano, pane. Ano, žádá, stavím. Co přikazuje? Zbraně! Vaším službám! Ano, ano, rozumím, ano, pane. Ano, rozumím. Jsem připraven. Ano. Jsem připraven. Stavím. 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 Ano, pane. Ano. Stavím. Ano, rozumím. Stavím. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Ano, rozumím. Jsem připraven. Stavím. Co žádá? Stavím. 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 Ano. Stavím. Stavím. Vaším zoubám. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Stavíš. Ano. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano. Žádáš. Vykonám. Robím v dolu. Ano. Pravdu. Stavím. Ano. Stavím. Žádáš. Stavím. Ano. Stavím. Vaším službám. Ano. Žádáš. Stavíš. Stavím. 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 Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano. Robím dolu. Zdaš. Stavím. Robím dolu. Jsem připraven. Stavím. Vaším službám. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Stáš, Bůh. Co rozumíš? Jsem připraven. Stavím. Stavím. Ano, jak ano, žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Ano, jak žádáš. Jak žádáš. K vašim službám. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Žádáš. Ano, rozumím. Jsem připraven. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano. Stavím. Ano. Stavím. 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 Rozumím. Rozumím. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Ano, rozumím. Do útoku. Ano, rozumím. Žádáš. Do zbraně. Ano, žádáš. Pane. Do útoku. Ano, rozumím. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Žádáš. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Ano. Robím v dolu. Ano. Vašim službám. Ano. Přikazuješ. Rozumím. Žádáš. Robím v dolu. Vykonám. Stavím.
Ano, rozumím, ano, ano, jsem připraven. Co žádáš? Žebo. Vaším službám. Zajdiš krát, zajdiš. Ano, pane. Žádáš. Ano, jsem připravena. Žádáš. Stavím. Ano, stavím. Žádáš. Ano, stavím. Ano, vaším ano, pane. Službám. Jsem připraven, tak robím dolů. Ano, stavím. Ano, jsem připraven. Stavím. Co přikazuje? Ano, rozumím, ano, pane. Co přikazuje? Zbraně. Vaším službám. Co přikazuje? Ano, opravdu. Ano, ano, pane. Do zbraně. Jsem připraven. Opravuju. Ano, tak stavím. Pořízený. Ano, do zbraně. Žádáš. Budíš. Vykonám to. Dobím dolů. Ano. Ano, pane. Ano, rozumím. Žádáš. Ano. Žádáš. Vykonám to. Budíš. Žádáš. Vykonám to. Bojujme do zbraně. Ano. Do jsem připraven. Opravdu. Co přikazuješ? Ano. Tak. Jsem připraven. Rozumím. Ano, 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 ano. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, rozumím. Do zbraně. Unutma öyle kolay mı sandın, kolaysa söyle hemen unuturum, bir gün daha da yansan yarın sunum belli değil. İnsan bir kez bir şeyler de. Ben çağırmaya gerek var mı başkan? Yok gibi ya. Ecbi abim teşekkürler 200 bitin için.